Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u dalšího kočičího updateu. Elvíru už mám měsíc a půl a za tu dobu už tady jako mám docela zase co říct, protože poslední update jsem dělala zhruba po 2 týdnech a tam jsem říkala, že vlastně chci zkoušet změnit nějaké věci ohledně vlastně hlavně kočkoletu a že jsem přišla na nějaké věci, které se jí nelíbí a které musím změnit a tak. Takže za ten další měsíc už myslím, že teďkon máme všechno tak jako usazené, takže jsem s tím docela spokojená a zažili jsme pár jako prvních věcí spolu, kdy jsem musela prostě jí. No, to, k tomu se dostaneme. Prostě mám zase jako, co vám povíde. Takže, ta věc, kterou jsem chtěla změnit, byl kočkolit. Ona používala, nebo byla zvyklá z domova, na hrudkující kočkolit a mně upřímně to nevyhovovalo ani co se zápachu týče, ani co se čištění toho záchůdku týče a ani co se spotřeby a tím pádem vlastně financí týče. Protože prostě ten kočkolit stál něco kolem 100, ale mě vlastně jako měla jeden ten sáček 6-kilový na 2 týdny, možná ani to ne. Takže prostě ta spotřeba byla strašná a ani se mi teda jako nějak extra nelíbilo prostě vždycky každý večer, že jo, vyndávat ty hrudky, dávat je do pytlíku, ten pytlík jsem potom dávala do koše a z toho koše to bylo cítit a z toho záchudku to ke konci toho týdne už bylo dost cítit, protože prostě ty pachy se v tom kočkoletu držely. Takže někdo z vás, a já jsem si nenašla kdo, ale každopádně strašně děkuju, mi poradil Cat Clean kočkolit, ten je vlastně ten silikátový a je to jeden z mála, kde vlastně píšou, že není problém ho spláchnout do záchodu, nebo ne celý ten kočkolit, ale prostě když vyndáte exkrement, prostě když vyndáte hovínko z toho kočičího záchodu, tak ho můžete hodit do lidského záchodu a normálně spláchnout a těch pár krystalků, co se na tom drží, vlastně ničemu nevadí v čističkách a tak. Protože to je velký problém právě u většiny kočkolitů, že nemůžete je splachovat a tím pádem, i kdyby byl prostě nějaký jiný, tak stejně bych pořád měla ten problém, že bych ty hovínka musela brát, dávat do pytlíku, dávat do koše a pořád by to bylo cítit. Tenhle ten naštěstí je úplně geniální. Já jsem teda byla trošičku nervózní z toho, z té změny, protože vlastně, když jsem koupila ten Cat Clean, tak jsem ho Elvíře při dalším měnění vlastně kočkolitu smíchala na půl s tím hrudkujícím, což mimochodem jako bylo nutné, aby si na něj zvykla, ale nedoporučuju to dělat, protože máte hrudkující, který má nějaké svoje vlastnosti a máte ten silikátový, který má nějaké svoje vlastnosti. A tím pádem ten hrudkující se pořád snažil hrudkovat, ale zároveň, když já jsem potom ty hrudky odsud vyndávala, abych to vyčistila, tak se ty hrudky rozpadaly, protože v sobě měly ty krystalky toho silikátového. A nebylo to dobrý, ale jako ten týden se to vydržet dalo. No a potom už jsem jí vlastně po týdnu, kdy to měla takhle zkombinovaný, tak jsem jí dala už jenom ten silikátovej a z toho jsem byla hodně nervózní, protože já jsem jí to vlastně vyměnila hned, jak jsem přišla z práce, abych měla celý zbytek odpoledne a večer na to jí sledovat, jestli tam jde. A za tu dobu ona tam šla jednou, takhle tam dňápla těma předníma nohama a odešla od toho. A já jsem úplně prostě byla jako tyjo, ona tam nepůjde, teď prostě půjdu zítra do práce, nebo prostě v noci tady budu spát a ráno tady někde najdu bobík nebo prostě loužičku a bude to strašný. A úplně, fakt jsem z toho byla nervózní, takže hned, když jsem druhý den přišla zase z práce, nebo hned vlastně ráno, než jsem šla do práce a když jsem přišla z práce, tak jsem prostě okamžitě běžela k jejímu záchůdku podívat se, jestli tam něco udělala. A naštěstí Elvíra není problematická kočka, tudíž se přizpůsobila a chodí zase na tenhle ten bez problémů, už teďkon jako jí zase strašně baví v tom hrabat, takže všechno je v pořádku. A tenhle ten kočkolit už teda tam má 2,5 týdne a je to úplně super.
protože zatím jsem ho nemusela měnit, i když teď už asi budu muset pomalu, protože v bytě to cítit není, ale když potom vlastně jí tam vyndávám hovínko a dávám ho do záchodu, tak přímo v té vevnitř, v tom záchůdku, je už hodně cítit ta moč. A přece jenom ona tím, že se tam strašně ráda hrabe před a po použití a ještě navíc je jako dlouho srstá, tak potom, když vyleze, tak to zní, cítím, přímo prostě zní. Jako chviličku, že jo, ono to zase vyčichne, ale není to úplně příjemný a myslím si, že jí nemůže být příjemný tam v tom bejt, když je to zavřený a ona se tam prostě prohrabuje. Takže už ho teďkon vyměním, oni tam píšou, že vám může vydržet až měsíc jedno to prostě vyměnění, ale já myslím, že necelý 3 týdny jsou docela dost dlouhá doba a tím se ta spotřeba výrazně snižuje, jako fakt výrazně. A navíc teda jedna věc, která by mě ani nenapadla, ale je fakt úžasná na tomhle z tom kočkolitu, je, že není těžkej, protože ten hrudkující je vlastně nějaký jíl nebo něco takového, prostě já nevím, co to je za materiál. Nicméně, když je to 6-kilovej pytel, tak je to 6-kilovej pytel. Tudíž prostě já jsem to vždycky táhla, že jo, mohlo mi prostě rameno upadnout, jak jsem to měla v tašce přes rameno. Ale prostě bylo to strašný. Tenhle ten má 8 litrů, ale těch 8 litrů toho silikátového, těch krystalků, váží jenom něco přes 3 kila. Takže jako úžasný, že jo? Protože na objem je ho víc, takže ho tam můžu nasypat tak, aby se v tom fakt mohla hrabat a nemusím spotřebovat prostě tunu. A zároveň to není těžký, což pro mě je veliká výhoda, protože já se musím každý ten pytel odtáhnout vždycky domů, že jo? A teď momentálně z práce, protože když jsem zjistila, že to bude používat, tak jsem to koupila v akci, kde měli vlastně, když si koupíte 9 pytlů na jednou, tak je to jako za hodně nižší cenu, což je super, jenom 9 pytlů se jako docela pronese a jsou těžký, když je máte dohromady, protože to vlastně byly 2 krabice plus jeden ještě na tom přidělený a všechno to bylo svázaný páskama. Takže teď vlastně mám práci za stolem, prostě krabice s kočkolitem a vždycky, když vím, že jdu rovnou z práce domů, že se nezastavuji někde ještě v obchodě nebo tak, tak vždycky jeden vezmu do tašky a jdu. Takže to bylo docela dlouhý povídání o kočkolitu, ale ono je to fakt důležitý, protože tak, aby to mě vyhovovalo, aby to jí vyhovovalo, aby to mojí peněžence vyhovovalo, aby to životnímu prostředí vyhovovalo, prostě je to důležitý a já fakt té paní, která mi poradila Kat Klin, fakt strašně moc děkuju, protože ten kočkolit je úžasný. Jediná vada, která není zas tak úplně strašná vada, je, že protože on dost jako práší, když se tam prvně sype a ten prach tam zůstane a usadí se dole na dně toho záchůdku, tak vlastně malá, když se tam dojde na malou, Elvíra, když se tam dojde na malou, tak prach vlastně se taky snaží nasát tu moč do sebe, ale tím pádem tam zůstane taková jako v podstatě kašička, ale když potom jí to čistím, tak jí to hodně prostě promíchám všechno dohromady k sobě a ono se to zase srovná. Takže to není zase nějaká jako velká hrozná věc, jenom prostě prvně mě to překvapilo, když jsem vlastně to tam čistila a viděla jsem tam takhle jako, že jo, protože oni přímo v tom povídání o Kat Klinu píšou, že právě jak skvěle absorbuje, takže už prostě pár minut po tom, co si tam ta kočka dojde, na něj můžete sáhnout a je to suchý, nemusíte prostě vůbec jako se o to bát. A tohle se prostě se tam pořád držela taková jako mokrá kašička, ale nakonec mi došlo, čím to je a proč to je a fakt to stačí prostě promíchat s tím zbytkem. A je to v pohodě. A takže tak, toho byla ta první věc. Jinak posledně v tomhle tom updateu jsem kupovala do toho hrudkujícího ten deodorant, já jsem si to nevzala sem sebou. Nicméně, pokud si to najdete v tom minulém videu, tak tenhle ten deodorant do kočičího záchodu rozhodně nedoporučuju, protože ačkoliv tam psali, že je skvělej a že pohodce pachy a že kočku nějak neobtěžuje, tak já jsem ji ho tam jednou nasypala, když jsem měnila ten záchod a tahle věc, nejenom, že nepolcuje pachy, vůbec to ničemu nepomohlo, alespoň co jsem si jako všimla, ale hlavně má vůni.
což tam právě bylo specificky řečeno, že jako ne, nebo prostě minimální. A ona má vůni a vonilo to fakt jak na, já nevím, záchodech někde na nádraží, kde se snaží ty pachy fakt jako hodně agresivně přebít. A, takže prostě taková ta fakt hodně silná, asi rádoby květinová vůně, prostě fakt to nejhorší, co si můžete představit, co se týče záchodových deodorantů a vonavých různých věcí. Tak to prostě se mi silně nelíbilo a bohužel teda můžu vlastně celou tu věc vyhodit, protože to teda používat nebudu. Za prvý to teď nepotřebuju, protože už má nový kočkolet, který nesmrdí, a za druhý je to strašný a i kdybych to potřebovala, tak tohle bych jí prostě do toho záchutku nedávala, protože to bylo fakt hrozný a v tom uzavřeném prostoru to pro ní muselo být s tím jejím prostě citlivým čumáčkem jako hodně těžký. A já jsem si jí strašně omlouvala, že jsem jí to tam vůbec nasypala. A to jsem tam jako dala fakt málo, jo, takže no. Každopádně za 2 dny prostě promíchávání už to stejně nebylo nijak ani cítit ta vůně a ty pachy byly cítit pořád stejně, takže jako úplně k ničemu fakt nedoporučuju. No. Potom, co se týče hraček, tak mám neustále problém Elvíru dostatečně jako zabavit a povzbudit k hraní, ačkoliv tady máme prostě už kolik, 1, 2, 3, 4, 5 druhů mávátek různých, že jo? A spousty těch jejich míčků, který jako jí baví vždycky chviličku a potom toho nechá, protože se to nehejbe samo. A samozřejmě máme laserový ukazovátko, který vždycky jako baví jeden den a pak 2 dny zase na to vůbec nereaguje a tak. Takže mám neustále prostě problém vymyslet, jako čím jí zabavit, aby jí to bavilo, aby vybila prostě svoji energii, aby potom v noci hezky spinkala, byla hodná. A upřímně jako snažím se různě prostě míchat ty mávátka, jedno třeba pár dní nepoužít, potom ho zase vytáhnout, aby z něj zase byla znova třeba nadšená a tak. Poslední 2 dny prostě jako mi nereaguje skoro na nic, vždycky si hraje tak jako 2 minuty, ani se neunaví a potom už prostě jenom vždycky leží a kouká na mě, jako co dělám, jako, že tam jako s něčím mávám a chrastím a tak, jako, a co, jako co ona s tím má dělat. Hej, miláčku. Jo. A jinak teda jedno, který je docela povedený, a který jsem u nás nikde nenašla, ale koupila jsem ho na AliExpressu. A je to hlensto, který vlastně je prostě nějaká jako umělá chlupatina, je to přidělání takhle na té tyčce a na konci teda pár per. A tohlensto, protože nevydává žádný zvuk, ani jako není nějak extra pohyblivý, tak jí tolik nezajímá honit, ale zajímá jí se s ním prát. Protože tohle je přesně ta věc, kterou ona může vzít do těch tlapek a může to prostě vraždit. Což jí prostě neskutečně baví. Takže občas, i když to mávátko tady jenom jako leží na koberci a já s ním nic nedělám, tak ona najednou po něm skočí, že jo, a začne ho prostě likvidovat. Takže to je super, ne jako teda vyloženě interaktivní hračka, ale aspoň se na něm trošičku vybije. Tak, jinak, co jsem říkala, nějaký věci, jo, ještě k těm hračkám, AliExpress. Ahoj. Tak tohle je malinka, která teda, já nevím, jestli nějak jako extra roste, ale já totiž nemám doma váhu, takže já se jako nemůžu ani přesvědčit, kolik přibrala od té doby, co je tady u mě, budu si muset koupit nějakou váhu. Tady jako já mám kuchyňskou, ale ta je tak malá, že pochybuju, že by malá jako na tom chtěla sedět dost dlouho na to, aby se nějak ty čísla ustálily. Možná jí zkusím dát nějaké, já nevím, na tu váhu misku a do té misky kočku a tak. AliExpress ještě. Zkusila jsem právě, protože jsem měla občas problém jí zabavit a fakt jako tady můžu dělat psí kusy a jí to prostě nezajímá. Tak jsem zkusila koupit na AliExpressu 2 automatické hračky, které třeba by jí mohly nějakým způsobem bavit. Ta první je jojo v podstatě, kdy vlastně máte tuhle tu část,
kterou přiděláte na stůl, na ní je jednoduchý jedno tlačítko, to stisknete a tam je provázek a na něm je na konci taková chlupatá koulička a ono to vlastně v nepravidelných intervalech spouští nahoru, dolů a potom vždycky do půlky, zastaví se nahoru, hodně rychle dolů, hodně rychle nahoru a tak prostě jako má to různý prostě rychlosti, řekněme, a výšky, takže to nedělá vždycky pořád to samý. A to jí prvně, když to viděla, tak jí to hodně bavilo. A teďkon většinou buď si lehne a jenom to pozoruje, což jako jí taky zabaví, ale není to úplně to, co by jí vybilo energii. A nebo, protože to je v kuchyni na stole přidělaný, tak vyskočí na ten stůl a pozoruje to ze zhora, protože jí zajímá vlastně ta část na tom stole přidělaná, která vydává ten zvuk, že jo? Protože to maličko jako vrní. No, takže to není úplně jako hit. Elvíru tohle to určitě nějak extra nezabaví, když jí to pustím. Takže bohužel. Ale hračka, která je rozhodně hit a která jako jak kdy, protože já vždycky lidem říkám, že Elvíra je na tohle to moc hloupá. A jako ona není, ona prostě je kočka a kočky špatně vidějí na různý vzdálenosti, že jo, takže no. Je to tahle vlastně laserová automatická hračka, kdy vlastně já to mám tamhle na komodě, takže to míří přesně na ten koberec tadyhle přímo přede mnou a dělá to takový jako ovál. A ta teda není moc variabilní, ona vlastně má pořád ten jeden tvar, kdy vždycky, když to zapnu, tak to jede prostě do kolečka do kola, někde se to zastaví, chvíli se to pohybuje tam a zpátky a jede to dál. Potom se to někde úplně zastaví a zase se to rozjede a potom se to zase takhle, že na chvíli zarazí, potom to změní směr, jede to do protisměru, zase se to někde zarazí. A to je tak jako všechny variace, které to umí. Takže to mně nepřijde nějak jako extra chytrý, ale Elvíra naštěstí tím, jak jako není úplně nejchytřejší v těchto z těch věcech, tak na to pořád ještě nepřišla, takže jí to vždycky začne prostě znova bavit. Ale občas je problém s tím, že když ona si lehne na špatné místo, aby to chvíli pozorovala, tak jí to prostě vždycky zmizí, že jo, z jejího jako výkroje, kde vidí. A tím pádem vždycky prostě ona leží, čumí na ten kus toho koberce před sebou, kudy ví, že to projede. A ono to prostě přijíždí, že jo, takže ona udělá a nic. Ono to objede to kolo znova, udělá a nic. A prostě takhle pořád do kolečka, než jí dojde, že by se teda měla zvednout a jít to honit. Protože prostě jako to asi někam pokračuje dál, že jo, mimo to, kam ona už nedohlídne. Takže to je občas takový jako docela zábavný pozorovat, než jí to vždycky dojde. Ale to teda je jedna z, jako, z věcí, která jí poslední dobou jediná baví. Poslední asi dva dny prostě jako fakt veškerý moje snahy tady s mávátkama, s chrastěním a tak prostě absolutně nezabírají, ale pustím jí tohle z toho a ona zatím lítá jak šílená. Takže jako já když jsem to vlastně objednala, přišlo mi to do práce, lidi byli zvědaví, co to je, já jsem jim vysvětlila, že to je prostě automatický laser pro kočku, že jo, jako hračka a všichni, jo, takže tebe už nebaví si s ní hrát, no to si teda dobrá panička. Ale jako ono to není o tom, že by mě nebavilo si s ní hrát. Ono je to o tom, že občas prostě potřebuju jí zabavit a já zrovna fakt nemám čas se jí věnovat, protože třeba potřebuju vařit a ona zrovna začne vyvádět trošku jako, že je nevybitá a potřebuje prostě zrovna něco dělat, takže jí tohle zapnu, že jo, a ona se zabaví a já můžu dovařit v klidu a nemotá se mi pod nohama a nelítá tam jako splašená. Nebo právě v tuhle situaci, kdy jako fakt jí nebaví žádná z těch normálních hraček, se kterýma si s tím můžu hrát já, a nebaví ani ten můj laser z nějakého důvodu, ale tohle s tím, že to prostě dělá asi pořád do kolečka to samý a ona jako to může nějak jako zatím běhat, nevím, prostě to jí zabaví najednou, takže já jsem za to prostě strašně ráda a naštěstí tahle ta hračka na AliExpressu stála nějakých 350 korun i s poštovným, což je o dost levnější, než bych ji koupila tady, takže jako super.
To bylo teda k hračkám a k zabavení. Jo. A ty věci, co jsem s ní zkoušela prvně. Jedna věc je, že už byl čas jí ostříhat drápky, protože fakt je měla ostrý a fakt jako když třeba při hře mě omylem jako šmátla taky, tak to jako fakt bolelo a no, prostě bylo potřeba ostříhat jí drápky. To jsme zvládli, vyčíhala jsem chvíli, kdy prostě byla taková jako rozespalá a vláčná, ale zároveň už nespala, takže jsem jí jako nebudila, ale prostě to, takže jsem se s ní vždycky mazlila, vzala jsem jí tu tlapičku a tak. Zvládala to dobře, dělali jsme to teda celkem 2 dny, protože já jsem pomalá a nemám v tom praxi a jí docela rychle docházela potom trpělivost. Ale jako zvládala to dobře, nechala se sebou prostě manipulovat, zmáčknout tu tlapičku, že jo. Jediný problém, který já s tím mám, je, že za prvý ty kleště asi budu muset koupit nějaký jiný, protože ty, který mám, jsou docela jako velký a když zrovna nejsem v tom správném úhlu, abych viděla na tu tlapičku a na ty kleště a prostě kolik beru toho drápku, tak prostě já to neodhadnu a bojím se, že jí stříhnu. Takže se musím prostě vždycky nějak já natočit, jí natočit, teď jí to prostě jako se nelíbí, že s ní tolik hejbu, takže se začne cukat, takže jí zase nemůžu stříhnout, protože prostě se bojím, že se mi cukne nějak špatně. Protože prostě přes ty kleště v určitých úhlech nevidím, protože jsou fakt jako velký a takový hodně uzavřený. Takže přemýšlím, že bych zkusila koupit takový ty malinký kleštičky na nechty, protože já je nemám, já používám nůžky, ale myslím si, že to by bylo lepší, protože přes ty uvidím líp. A paní vlastně chovatelka si zrovna ten typ, co mám já teď koupenej, strašně chválila, protože právě jsou úplně ideální, že jo, na ty kočičí drápky. Což je super, když to s nima umíte, ale já to s nima neumím. A nechci jí vlastně trápit víc tím, že mi to prostě trvá, než se našteluju a než jí našteluju a než kleště našteluju. Když by to prostě mohlo být mnohem rychlejší a jednodušší, pokud bych měla jiný nástroj, že jo. Takže problém byl za prvý v těch kleštích, že prostě fakt jsem přes ně neviděla a musela jsem vždycky nějak jako to porovnat. A za druhý něco, s čím jako nic neudělám, je, že ona má strašně, je to dlouhosrstá kočka, takže má prostě strašně chlupatý ty nohy a mezi prstama a všechno, prostě všude jsou ty dlouhý chlupy. Takže i když jsem jí vzala tu tlapičku, zmáčkla, aby ten drápek vyjel, tak ten drápek byl pořád schovaný mezi těma chlupama, takže jsem jí musela vlastně držet. Teď jako ty chlupy tak nějak prostě dát stranou, teď tam naštelovat ty kleště. No prostě byla to komedie. Naštěstí malinká je hodně trpělivá, takže mě nechala vlastně na první pokus jí udělat, mám pocit, že obě dvě přední nohy a druhý den jsme zvládli obě dvě zadní nohy. Takže jako jo, dobrý, jenom já se to budu muset líp naučit a budu muset koupit jiný ty kleštičky, protože jako s kočkou problém není, kočka spolupracuje, jenom nebude spolupracovat hodinu, že jo, než já prostě to udělám tak, jak potřebuju. Takže to bylo super, to jsem z ní měla fakt radost, že se nechá, že prostě jako se nějak nebrání, že ho nezdrhá nebo tak. A teda ještě k těm drápkům. Koukala jsem na různý návody, jak jako to dělat správně a spousta lidí právě dělá to, že si tu kočku jakoby posadí na sebe vlastně jako dítě v podstatě, že sedí ta kočka na zadku a je opřená tělem o vás a prostě má, že jo, příčko a ty tlapičky ven. A tím pádem vlastně ví, k těm tlapkám můžete dobře a vidíte na to a tak. Takže teď se jí snažím zvykat na tuhle tu polohu postupně, že prostě vždycky, když třeba sedím u počítače a ona se tam jde ke mně mazlit a vyskočí mi na ten stůl, tak si ji vezmu takhle na ten klín a chvíli ji tam prostě hladím, než se začne zase jako mlít a že chce pryč a potom ji zase pustím. Takže uvidíme, jestli si na tohle to bude schopná zvyknout, že jako by to šlo taky líp, než když mi jenom ležá na posteli, že jo, taková jako rozcapená. Takže uvidíme, ale jako první pokus byl překvapivě úspěšný. Další věc byla, že jsem potřebovala Elvíru částečně vykoupat. Já jsem ji nechtěla zatím koupat celou, protože mi to přijde zbytečný, protože přece jenom je to domácí kočka, je to koťátko, špinavá jako nějak extra není, nebo není i vůbec špinavá.
Jenom jednoho večera, nevím, jak se jí to povedlo, přišla a vlastně v těch chlupech pod krkem, kde má tu hřívu obrovskou, která je každým dnem obrovštější a úžasnější, tak tam měla cosi hnědýho. Já jsem řekla, že je potřeba jí vyčesat, takže jsem vzala kartáč. Vzala jsem to skrz tu hřívu a ono se to rozmazalo, já jsem čuchla ke kartáči a zjistila jsem, co přesně to bylo. A že jsem to rozhodně neměla zkoušet vyčesat. Takže musela prostě jít do sprchy. A ona prostě pořád jí ta sprcha fascinuje a fascinovala. Takže když jsem prostě vzala ten kartáč, jo, sebou, abych ho vymila, a připravila jsem si tam ten hadr a vzala jsem tu sprchovou hlavici, položila jí do toho spodku a pustila tu vodu, tak malá sama přiběhla, protože jí zajímalo, co se děje a jestli si s tou vodou bude moc hrát. Ačkoliv ona si s ní nakonec nikdy nehraje, ale to nevadí. Takže tam přišla sama, já jsem zavřela teda koupelnu, prvně za celou dobu, co tu kočku mám. A musela jsem jí teda jako, že jo, vzít, dát jí přímo do té vody. Snažila se utéct, ale potom měla chvíle, kdy pochopila, že jako jí nedělám nic tak strašného a že by to mohla vydržet, protože přece jenom teplá voda, já jsem měla namočený vlastně právě hadr, mikroutěrku a jenom jsem jí vlastně myla tím, tam, kde jsem potřebovala. Nic dalšího jsem jí nemáčela, měla teda mokrý tlapičky, bříško, protože byla, že jo, v té vaničce a samozřejmě tohlensto. A jako překvapivě fakt docela dobře držela, jako snažila se občas utéct, měla jako tendenci chtít zdrhnout z toho sprchového koutu, ale jako nebránila se nějak, že by po mně sekala nebo nedej bože kousala. Fakt prostě jako držela víceméně úplně jak světice. No a když to bylo hotové, já jsem vlastně jí myla, pak jsem jí právě znova vyčesala už tím teda umytým kartáčem a znova ještě myla. A když to bylo hotové, tak jsem jí teda pustila, aby mohla jako jít pryč z toho, trošku jsem jí utřela ručníkem a dala jsem jí strašně moc dobrůtek, takže nakonec se na mě ani nezlobila, teda asi hodinu se potom jako myla sama, že jo, protože fuj voda. Ale nechala se ode mě normálně dál drbat, jako nebyla nějaká uražená nebo naštvaná nebo tak. Au, co děláš? To je moje noha. Ona tady teď leží pod tím křeslem a tak jenom prostě napůl asi v polospánku z nudy, jako tak jenom. Takže já prostě cítím ty její drápečky úplně lehoučce se mě dotýkat. No nic. Elví, co děláš? No? No. Takže to bylo další poprvé, co jsme spolu zvládli, co prostě jsem na ní byla úplně strašně pyšná, jak je šikovná a hodná a úžasná kočička, která prostě fakt jako nedělá problémy. Další věc byla, že jsme tady teďko nedávno měli návštěvu, druhou za celou dobu, co vlastně Elvíru mám. Prvně přišel kamarád a ona na něj brčela. Nechala se teda za chvíli jako vylákat na hračku a potom se nechala i drbat. Ale první její reakce byla schovat se pod postel a brčet. Co děláš? Přestaň. A teďkon přišla kamarádka, takže jsem jako trošku byla z toho, jako co bude zase Elvíra dělat. Ale tentokrát Elvíra se vůbec nešla schovat pod postel, zůstala s náma prostě v chodbě, než se kamarádka zula a prostě šla s náma potom do kuchyně, když jsem šla dělat kafe, že jo, potom s náma šla zpátky sem do pokoje, my jsme si sedli na postel, Elvíra nakonec přiskočila za náma na tu postel, nechala se drbat, nechala se prostě všechno, jako ze začátku se trošičku držela stranou, nebo jako nechtěla úplně prostě kontakt, ale potom už se nechala i od kamarádky normálně drbat, aniž já bych musela být někde poblíž, takže úplně super, skvělý, fakt jako já z ní mám takovou radost vždycky, když takhle udělá něco prostě tak, jak je to správně, protože vím, že prostě jako můžou být spousty různých problémů s kočkama a že kočku potom něco jako odnaučit nebo tak je problém, takže ona dělá všechno správně a je naprosto úžasná. Další poprvé bylo, že jsem vzala Elvíru na vycházku.
Já jsem nad tímhle s tím docela jako váhala, protože vlastně spousta lidí říká, že je dobrý brát kočky ven, protože se prostě zase procvičejí, že jo, čumáček a tak, nový pachy, tohle z toho, mají víc pohybu, což vzhledem k tomu, že bydlím v bytě 1+1 a jako není tady moc možností pro ní prostě něco jako víc se rozběhnout nebo šplhat nebo tak by bylo fajn, kdybych jí v létě potom, nebo na jaře v létě, až bude hezky, mohla brát prostě ven a ona mohla právě jako trošičku, že jo, mít větší rozsah. Ale na druhou stranu jsem si říkala, že vlastně teďkon si zvykla vždycky, když jsem odcházela, tak ona už to měla vychytaný, že prostě beru si bundu, beru klíče a ona už seděla před dveřma a čekala. A vždycky, když jsem otevřela ty dveře, tak seděla na tom prahu a vyčuhovala ven. A jako vypadala, že by tam chtěla jít, ale zároveň, že se toho bojí. Takže já jsem si říkala, že jsou dvě možnosti, když ji vezmu ven, tady jenom prostě právě zatím na chodbu, že buď se tím ukojí její zvědavost a ona přestane s tímhle s tím vyčuhováním, protože už to tam stejně zná. A nebo se zbaví toho strachu se tam vydat a začne mi utíkat úplně pryč. Takže jako váhala jsem nad tím, ale říkala jsem si, bude to pro ní ve výsledku dobrý, pokud to prostě vyjde, pokud by se jí to líbilo. Takže jsem koupila zatím úplně jednoduchý kšíry od Vietnamců, protože tím, že ji zatím neberu úplně ven, tak jsem se nějak jako nebála, že by se z toho třeba vyvlíkla nebo tak, když to nejsou ty speciální jako košičí, ale vypadá to, že z těchhle se stejně nevyvlíkne. Takže úplně jednoduchý kšíry s vodítkem a koupila jsem si teda už rovnou i to vytahovací dlouhý vodítko pro malý zvířátka, ale to jsme zatím ani nepoužili, protože jako takový rozběh zatím nepotřebuje. A vzala jsem jí ven, vzala jsem jí na chodbu, zvládli jsme se jít o dvě patra níž, než se začala jako víc motat kolem mě a prostě jako chtěla vyloženě být prostě v bezpečí, takže jsem ji potom vzala zpátky domů. Ale jako je to malá objevitelka, je úplně úžasný sledovat takhle, když zjišťuje něco novýho. Protože ze začátku jsem měla vlastně otevřený dveře do bytu a ona jenom prostě vylezla kousek na chodbu a zdrhla zpátky prostě těsně za dveře, že jo. Vylezla kousek na chodbu, zdrhla zpátky. A postupně se vydávala dál a dál, až už přestala se vracet do toho bytu, takže jsem ho mohla zamknout a mohli jsme prostě chodit po chodbě. Takže prostě očuchávala dveře sousedů, že jo, tohle to, každý schod, na který jsme sešli, tak musela očuchat tam a zpátky, než mohla sejít na další. A prostě takhle jako fakt zkoumala, chtělo to ode mě hodně trpělivosti, protože jako to není jako chodit se psem. Rozhodně to není jako chodit se psem. A měla jsem vlastně malý štěňátko, teď už je to starší pes, ale zažila jsem ho jako štěňátko, když jsme ho brali právě pro mě na vycházky a ten prostě řádil, že ho chtěl ven, táhnul tohle z toho. Ta kočka spíš právě se drží při zemi, bojí se a postupně jako získává tu, to sebevědomí, že jako se jí nic nestane a že může jít tamhle a může jít tamhle. Takže je to hodně jiný, ale já si myslím, že to bude od té doby vlastně, co jsem jí vzala takhle na tuhle tu první vycházku, tak jsem jí potom vzala ještě jednou na chodbu, ale tam vlastně jsme zvládli jenom jedno patro a už začala trošičku jako se víc motat kolem mě a tak. Takže jsem jí vzala zpátky do bytu a zkusila jsem jí vzít na balkon. Pořád s těma kšídama, protože ten balkon zatím ještě není zabezpečený pro kočku, ale jako to bylo v noci, nebo v noci, pod mě. V zimě odpoledne, že jo, takže pod mě. A malá teda jako, i přesto, že je fakt zima, tak vylezla na ten balkon, koukala prostě skrz tu mříž, že jo, a potom zjistila, že ten balkon je spojený se sousedovým balkonem, takže se jako chtěla dojít podívat tam, ale to se mi teda nepustila, protože i když byla na těch kšírách, tak bych ji odsud potom nechtěla nějak jako tahat nebo lákat na dobrůdky, takže lepší, ať si nezvyká, že může tam, protože tam potom už nebude moct. A když jsem se jí pokusila potom za chvíli vzít jako na druhý konec toho balkónu, aby se podívala, že i my tam máme vlastně
protože ten balkon je dělaný tak, že 2/3 dílky jsou takový hodně hustý materiál a potom 1/3 dílky jsou jenom svislý vlastně ty. Nevím co, prostě to zábradlí je vlastně jako, že jo. Je skrz něj líp vidět. No a ona právě nejdřív koukala skrz to hodně hustý a potom si všimla, že těsně vedle na tom sousedovém balkoně jsou tyhle ty svislý a že by přes ně viděla líp, takže se snažila jít k tomu. A takže jsem jí potom chtěla jako ukázat, že na druhém konci našeho balkónu je to taky a to teda už se jí nelíbilo, protože už byla moc daleko od dveří a to teda ne, takže zdrhla zpátky dovnitř. Což jsem říkala, OK, stačilo, fajn. Včera, když bylo odpoledne vlastně hezky, svítilo sluníčko, bylo docela i teplo, tak jsem říkala, že zkusíme znova ten balkon a ukázalo se, že Elvíra stejně jako já nemá ráda děti, protože hádám, že u ní to je hlavně tím hlukem. U mě vlastně taky. No, prostě. A tím, že bylo hezky a relativně teplo, já bydlím nad dětským hřištěm, tak prostě tam na fotbalovém hřišti byly děti, hráli si tam, vykřikovali u toho a tak. A Elvíra tím pádem se neustále držela právě u dveří do bytu z toho balkónu a popošla možná jako 20 cm na ten balkon a zase utekla zpátky dovnitř. Nechtěla vůbec jako jít zkoumat, dívat se a tak. Zkusila jsem jí potom, když jsem viděla, že ona sama nepůjde, tak jsem jí zkusila vzít jenom jako do náruče a vzít jí k okraji vlastně toho zábradlí, aby se jenom jako podívala a to na mě mňoukla jako, že ne, že to se jí nelíbí. Takže jsem jí vzala zpátky dovnitř a prohlásila to za lehce fiasko. A ona prostě na tyhle zvuky není zvyklá, protože když jsou dveře a okna zavřený, tak to není vůbec slyšet a teďkon ani tam ty děti moc nebyly, protože je prostě hnusně. Takže hádám, že to bude prostě zase postupně proces, než s tímhle s tím bude v pohodě. Jsem se jí samozřejmě snažila vysvětlit, že ty děti jsou 5 pater pod náma, takže se jich jako nemusí nějak obávat, ale nezabralo. A takže to bylo vlastně vycházky. A teď přemýšlím, jestli jsme dělali ještě něco novýho, nezvyklýho. Ale myslím, že už asi ne, že to jsou takový ty jako hlavní milníky, co teďkon malá zvládla. Jinak, co se jídla týče, tak začíná být trošičku jako vybíravá. Už to rozhodně není tak, že cokoliv před ní dám, tak prostě sní všechno. Často se teďkon stane, že jí prostě z té konzervy, kterou předtím právě slupla celou, takže jí teďkon, když jí dám znova po pár dnech, tak tam zůstane většina té porce, ale zase mi zají granule, takže to není tak, že by jako hladověla, jenom prostě zrovna na tohle to nemá chuť, tak si to nedá. Já jí nedám nic jiného, takže se hold bude muset smířit s tím, že bude chvíli na granulích, no. Takže tam jako mám teďkon docela nakoupenou zásobu Kosma konzerv, takže jí střídám ty a protože ty konzervy jsou 400-gramový a ona momentálně se svojí velikostí by měla, s tím, že má vlastně granule, tak by měla dostávat 100 gramů prostě jako jednu porci jídla. Tak to má vlastně na 4 dny vždycky, takže se jí snažím právě to vždycky aspoň v půlce proložit něčím jiným, aby měla jinou příchuť, aby nejedla 4 dny po sobě pořád to samý. Protože ke konci už potom vždycky vidím, že jí to jako nebaví, že by chtěla něco jiného. Takže to jí tak nějak vždycky střídám ještě s nějakou třeba menší konzervičkou, která je jenom jako jedna 100-gramová porce, takže vždycky tam hodím to na jeden den a potom zase 2 dny tý další. No prostě, snažím se jí to nějak ozvláštnit, ale i tak kolikrát mi to prostě nesní. A já jí potom nadávám, že to stojí peníze a já to potom vyhazuju, ale co se dá dělat, že jo? A jinak teda, co se toho, že je tady sama vždycky přes den týče, tak jako zvládá to v pohodě. Já tady teďkon mám na chvíli domácí kameru, která vlastně reaguje na pohyb a mám ji vždycky zaplou právě, když tady nejsem a Elvíra prostě spí. Spí, občas se dojde najíst a pak zase spí.
Takže jako už to mám i potvrzený vizuálně, že fakt ta kočka nějak nestrádá, nebrečí tady, nedělá žádný vylomeniny nebo tak. Ona to prostě prospí a když se potom vrátím, tak ví, že máme jako teďkon čas si hrát a blbnout a mazlit se a tak. Jednou mi to vyšlo tak, jako, že jsme měli vlastně vánoční večírek v práci, kdy my jsme tam vlastně měli vyrážet hned po práci a být tam prostě až do pozdního večera, noci. Ale to jsem říkala, že by bylo moc dlouho jí tady nechat samotnou, že to by se mi úplně nelíbilo, takže vlastně já jsem odešla s požehnáním šéfa, který to vymyslel, jo. Takže jsem odešla z práce o hodinu dřív, hodinu jsem tady byla s ní, hrála jsem si s ní, mazlila jsem se s ní, dala jsem jí večeři a potom jsem odešla vlastně na ten večírek, kde jsem byla... jak dlouho jsme tam byli? Dalších, já nevím. Byla jsem tam do 11, dojeli jsme tam, dejme tomu, v 5. Takže další prakticky celý pracovní den. No a když jsem se vrátila v lehce podroušeném stavu, tak jsem se trošičku jako bála, že teďkon ona bude prostě ještě chtít pozornost, protože tady byla většinou dnes sama, bude si chtít hrát a já jsem jako fakt unavená a fakt bych chtěla jít spát hned. A vůbec, ona se se mnou prostě přišla přivítat, pomazlit se a šli jsme spát a celou noc mě nechala normálně vyspat. Ne, že by nějak jako vyžadovala právě pozornost, zlobila tady nebo cokoliv, prostě normálně prospala celou noc. Za což jsem jí byla velice vděčná, takže i to se dá s ní zvládnout, že jako není nějak ukřivděná, když jsem jí tady jednou teda nechala moc dlouho samotnou, tak že prostě jako by potom se nějak mstila. Já upřímně jako nevím, jestli kočky vůbec dokážou se mstít. Jako dokážou být uražený, že jo, že prostě jste se nezachovali tak, jak by byla zvyklá, ale no. Jinak teda, co se nocí týče, jo, tak momentálně většinou je jako hodná až na to, že si zvykla, že když jako chce vážně prostě, abych se jí věnovala a je noc, tak stačí, když vyskočí na stůl a začne mi škrábat na notebook. V tu chvíli má moji 100% pozornost, protože jí musím jít jako usměrnit, že jo. Ale naštěstí to nedělá moc často. Spíš teďkon si zvykla, že právě přijde v noci a šťouchá do mě hlavičkou, že jo, do ruky, nebo mi začne mejt nos, aby jako jsme se mazlili, ale já se snažím jí v tomhle případě vždycky ignorovat, aby si nezvykala, že prostě může kdykoliv v noci přijít a já jí pomazlím, protože to bych se potom už nikdy nevyspala, že jo. Zatím to moc nezabírá, jí nějak ta ignorace jako nevadí a prostě pokračuje v tom, co dělat chce, takže mi líže nos, potom mi líže čelo, potom mi líže tvář, potom se přesune, líže mi ruku a jako já jí nehladím nebo tak, ale prostě zároveň, co mám dělat, jo? Jako ignorovat jí je fajn, ale ona v tom pokračuje, takže takže to teď se snažíme nějak poladit, protože jako poslední dobou fakt mě nenechává moc dobře vyspat a není to úplně fajn. Ona se tady teď těsně vedle tripodu prostě meje, že jo, takže je zase extra roztomilá. Jinak teda, naše momentální denní jako rutina je, že v 6 ráno mě zazvoní budík. Ve chvíli, kdy ona vidí, že se rozsvítila obrazovka toho budíku, tak přiskočí ke mně na postel, lehne si na svoje místo, natáhne se a drbej. Takže potom většinou po probuzení strávím tak 10-15 minut tím, že jako jí mazlím, drbu a tak. Potom už ale vážně potřebuju na záchod, takže se zvednu, rozsvítím, ta zavře oči přesně jako prostě malý dítě, že jo, když mu rozsvítíte v pokoji. Prostě ne, fuj, světlo. Takže ta zůstane chvíle ještě na posteli, já jdu do koupelny, dojdu si na záchod, vyčistím si zuby a všechny tyhle ty základní věci a jdu se nasnídat. Snídám většinou nějakých dalších třeba 10 minut, takže mi to většinou vychází tak, že v 6:30 jsem
nasnídaná a víceméně připravená. Jediné, co potřebuji, je oblíct se a učesat, což mi netrvá moc dlouho. Takže potom jdu, sednu si na postel, vezmu mávátko, přilákám ji k sobě a chvíli si hrajeme. Já jsem jí k dispozici tu další čtvrt hodinu, než se potřebuji jít oblíct. Ona většinou právě zůstane jako ležet nebo tak, protože prostě jí baví mě jenom pozorovat, jak tady blbnu. Takže se snažím si s ní hrát chvíli, občas se toho účastní, občas ne. Potom se obléknu, ona na mě číhá u dveří, že už jako jdu ven, takže jí zadržím tak, aby mi neutekla, vylezu ven, jdu do práce. Přijdu z práce, ona už čeká za dveřma a vlastně ve chvíli, kdy já přijdu, tak ona počká, až se slíknu, sednu si na postel, ona ke mně přiskočí, pomazlíme se a potom si zase všímá svýho, takže já mám dalších 3 hodiny, dejme tomu, kdy ona prostě si jde znova lehnout a jako absolutně ji nezajímám. Takže většinou v tu dobu právě čtu, koukám na něco nebo tak. Potom už začne kolem 6:30, začne být jako hladová, protože v tu dobu už je čas na večeři, takže já jí dojdu dát jídlo, ohřeju nebo udělám sobě jídlo. Ona většinou na to jako poprvé, když jí dám tu misku, tak toho moc nesní, jenom prostě to jako olízne, je spokojená, že má něco k jídlu a jde si zase dělat svoje. Já se navečeřím, většinou to vychází tak, že se najím, na něco se u toho dívám, potom mi zazvoní v 8 hodin budík, abych si vzala prášek, takže si vezmu prášek, dám si sprchu, vrátím se sem a hrajeme si. A hrajeme si, a hrajeme si, a hrajeme si. A tak nějak vlastně postupně prostě jí třeba vyčešu nebo tak, ale většinou se jí snažím fakt jako vylítat. A v 10 hodin jdu spát. V tu dobu ona už většinou hodinu tak jako pochrupkává, protože to už jí jako stačilo, že jo. Takže v 10 hodin jdu spát, kdy ona už to má taky vychytaný, že vlastně ve chvíli, kdy já zaklapnu notebook a jdu na záchod a potom zhasnu, tak ona už leží na svém místě na posteli a čeká. Takže kočička prostě jako fakt úžasný, už to máme takhle naučený. Blbý je, když potom se něco stane a tuhle z tu rutinu nám to jako zkazí, protože potom ona je z toho nervní. Ale ne nějak extra, jenom prostě vidím na ní, že jako už to mělo být, už to mělo být a jak to, že to není. Takže třeba teďkon právě už na ní vidím, že jí otravuje, že tady mluvím, protože v tuhle dobu má být ticho, že jo, protože ona spí. A jako teď nemůže spát, chudinka malá. Takže tak. Takže to je asi všechno. Jinak přestala, pořád mám teda deku na křesle, ale už mi moc nedrásá ani ty strany toho křesla, kam se dostane, protože tam ta deka není. Takže si myslím, že už bych možná mohla tu deku sundat i z toho povrchu, ale zatím si na to netroufám. Nicméně už mi přestala drásat koberec, a protože tam má to prkno vlastně na škrabání a má tady tu koulodráhu, která má uprostřed sebe vlastně karton na škrabání, tak většinou teďkon fakt, když jde a potřebuje se protáhnout za chůze, tak jde buď na to prkno nebo na tu koulodráhu. Neškrabe mi koberec, což jí vždycky strašně chválím. A dala jsem jí teda vlastně škrabací podložku, která se dá na cokoliv přidělat z IKEA, ještě na úplně tu spodní úroveň škrabadla, protože přece jenom ty horní úrovně pro ní byly trošičku moc vysoko a ona radši prostě chtěla být spíš u té země, což úplně nechápu, měla by se chtít protáhnout, tudíž jako šáhnout co nejvíš, ale heleďte se. Když to tak chce, tak ať to tak má. Takže jsem jí přidala ještě právě škrabací materiál na tu úplně spodní nohu a na tom škrábe teďkon taky hodně, takže myslím si, že problém se škrabáním máme vyřešený. A jinak teda vlastně tuhle kartonovou postel neškrábe, ale lehá si do ní. Takže minimálně aspoň to jako je k něčemu, protože
tu postel, co má na topení přidělanou, absolutně nepoužívá. Jediný, na co ji kdy použije, je, když potřebuje se dostat nahoru na okno, aby se podíval z okna, tak vlastně skočí do té postýlky, vyleze z ní na topení a na okno. Takže tak. A takovej ten, jestli si vzpomenete na takovou tu kukaň plyšovou, co jsem jí koupila, tak tu nepoužívá a já si myslím, že ani používat nemůže, protože když jsem jí jednou zkusila tam nalákat tím, že jsem jí dovnitř dala do brůdku, tak jako to zvíře se v té kukani neotočí, ona je na ní moc velká. Takže jediný, jak by v té kukani mohla ležet, by bylo, kdyby do ní nacouvala a lehla si tak, aby teda měla jako hlavičku ven a tělo uvnitř, ale to by asi nebylo jako úplně prostě přesně podle jejich potřeb. Prostě je to malý, já nevím, jestli mám tak velkou kočku, protože o tom pochybuju, nebo jestli to dělají fakt spíš jako pro koťata. Nevím, ale prostě z vlastní zkušenosti jsem zjistila, že prostě moje kočka to používat ani nemůže, ani kdyby chtěla. Takže si myslím, že postupně takhle, jak budeme vyřazovat věci, které prostě nepoužívá, takže asi je dám prostě dohromady a potom je odnesu nějak do útulku. Že jako oni to využijou, prostě ty hračky, co jí se nelíbí a právě ta kukaň, kterou ona nepoužije, ale oni třeba tam mají právě koťátka, že jo, kterým by se to mohlo líbit. A takhle prostě, že to postupně jako se toho takhle zbavím, ale abych to úplně nevyhazovala, tak to takhle daruju. Takže tak, to je asi všechno. Teďkon momentálně teda jsem víceméně spokojená. Jo, ještě jedna věc. Dočetla jsem se, že je dobrý, i když prostě nechcete svoji kočku nějak jako z ní dělat cirkusáka nebo tak. Takže je dobrý s kočkou trénovat triky, jako sedni, pác a takovýhle. Protože se může velice snadno a velice jako pravděpodobně stát, že se vám kočka bude sice bavit fyzicky, když s ní lítáte, že jo, a loví věci, ale že v hlavičce se bude pořád trošičku nudit, protože kočky jsou chytrý a potřebují i nějaký jako mentální zabavení. A to, že loví, jí sice zabaví na chvíli, ale prostě v té hlavě jí to tolik u toho nešrotuje. Takže je dobrý je nějak právě takhle trénovat, aby měla ještě něco, co jí zabaví trošičku tu hlavu. Takže jsem jí koupila klikr a s dobrůdkama zkouším jí učit sedni, protože to je zase taky první krok k tomu, aby mi nezdrhla ze dveří. Naučit jí sedni a potom jí naučit zůstaň. Tím pádem potom, když budu odcházet z domu, teorie je taková, že bych jí posadila u těch dveří, řekla jí zůstaň, otevřela, dala jí dobrůdku, vylezla ven, zavřela. Kočka by zůstala na místě. Všechno v pořádku, že jo? To je teorie. Zatím to probíhá tak, že vezmu klikr, vezmu dobrůdky. Ona samozřejmě ve chvíli, kdy ví, že mám dobrůdky, tak je úplně šílená. Takže já vezmu dobrůdku, popovedu si ji někam právě, aby jako byla v pozici stojmo. Řeknu jí sedni. Ona si sedne, ale ne protože jsem jí řekla sedni, ale protože si sedá vždycky, když jí dávám dobrůdku, protože je to pro ní pohodlnější jíst v sedě, že jo? Takže zatím mi přijde, že já si myslím, že jí něco učím a ona prostě jenom jde za tou dobrůdkou a počká si, až dostane dobrůdku a je jí víceméně jedno, že já tady říkám nějaký povel, že si tady klikám s něčím, že prostě jako to jde úplně mimo ní, ona prostě jenom si počká, až dostane tu dobrůdku do huby. Ale nevzdávám to, zatím prostě jako to zkoušíme. Uvidíme, jestli to k něčemu bude. Já právě jsem jako nechtěla jí učit triky, aby z ní byl cirkusák, aby mi tady panáčkovala nebo nosila prostě, že jo, hračku a tak. Ale pokud je to něco, co jí pomůže prostě v hlavičce, aby se líp zabavila, aby prostě byla vyrovnanější a tak, tak proč ne, že jo? Jako mě to taky baví, jenom prostě mi přijde zatím, že je to úplně k ničemu. A takže tak, to je teda všechno, co jsem teďkon za ten měsíc tak nějak jako zjistila, vypozorovala, zkusila a tak.
Já myslím, že teď jsem asi víceméně spokojená s tím, jak s kočkou fungujeme. Jsou samozřejmě věci, co by mohly být lepší, jako to, že prostě se mnou teď chodí na chodbu pokaždý, když odcházím z bytu a já ji musím vrátit zpátky a zavřít. Nebo to, kdy prostě v noci, že jo, se rozhodne, že chce pomazlit a nedá mi pokoj. Ale a to jsou takové jako drobnosti, ty hlavní věci právě, že jí, že jí chutnají ty vitamínové pasty, co dostává, takže se s ní nemusím nějak prát, abych do ní dostala vitamíny, že používá ten kočkovit, který chci, aby používala, že se nechala vykoupat, že se nechala ostříhat drápky. Tak prostě tyhle ty věci jsou fakt super. Včetně vyčesávání, který mimochodem už fakt jako je úplně bezproblémový, už si zvykla, že za to dostane do brůdku, takže vidí, že beru do brůdky a kartáč, už skáče na postel, kde se češeme a nechá se sebou právě přesně prostě manipulovat tak, jak potřebuju, takže chvíli sedí, já jí udělám hřbet a pod krkem, potom jí povalím, udělám jí bok a vlastně bříško z jedné strany a zadní nohu, otočím jí, normální fakt prostě fyzicky vezmu a otočím, udělám jí druhý bok, ona drží, čeká, až dostane tu svoji dobrutku a spokojená. Takže prostě tyhle ty věci fungujou, nedělá mi problémy, není nějak jako zlá nebo cokoliv takovýho, je to fakt úžasná kočička a já si myslím, že mám velký štěstí. Že jako s tím, jak já obvykle nemám absolutně žádnou autoritu u zvířat a cokoliv je naučit, je pro mě prostě problém, tak mám štěstí, že mám takovou chytrou, chápavou kočičku, která prostě spolupracuje a která jako nepotřebuje nic nějak extra vysvětlovat. Takže tak, to je všechno. Vy mi dolů do komentářů napište nějaké svoje zážitky se svýma kočkama a tak. Případně, jestli máte nějaký názory na cokoliv, co jsem tady říkala, tak mi to taky řekněte. Jinak většinu těch věcí právě o tom, že je dobrý jí trénovat, jak jí trénovat, že já nevím, co všechno. Tak vlastně spoustu těch věcí mám od z kanálu Jackson Galaxy a z jeho pořadu Cat from Hell. My Cat from Hell, The Cat from Hell, My Cat from Hell asi. Což Jackson Galaxy je odborník na kočičí chování, který pomáhá lidem, když právě mají nějakou jako hodně zlobivou, zlou kočku, tak jim pomáhá, jak vlastně to její chování napravit, pokud jim značkuje doma, co s tím udělat, pokud je škrábe, kouše, co s tím udělat, pokud jim likviduje věci, co s tím udělat. A na svém kanále potom dělá vyloženě jako videa, jak správně ostříhat kočce drápy, jak jí správně založit záchod a všechny tyhle ty prostě věci, co potřebujete k tomu, abyste mohli s kočkou fungovat. Takže od něj teď mám tak jako různý tyhle ty právě informace. A myslím si, že ve většině věcí asi bude mít pravdu, protože to dává smysl a přece jenom ten člověk se tím živí. Takže by bylo fajn. Já vám ten jeho kanál dám dolů pod video, kdyby vás to zajímalo. Mluví teda anglicky, ale pokud to zvládnete, tak rozhodně vřele doporučuji, pokud ho ještě neznáte. Takže tak, to je všechno. Vy mi napište dolů do komentářů, co budete chtít. Mějte se krásně a ahoj.